My jsme obdrželi zatím nepravomocné rozhodnutí úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, která se týká té desetileté dopravní zakázky. Úřad nepravomocně rozhodl o tom, že zakázka jako taková byla vypsána správně a také změna parametrů té zakázky tolikrát diskutovaná a různými takzvaně nezávislými servery vykládaná, tak jak se hodí jejich vlastníkům. Takže tyhle kroky kraje byly v pořádku s tím, že to, co úřad v tuto chvíli napadá, tak je vytvoření nové hodnotící komise a v podstatě se podle rozhodnutí úřadu, které máme k dispozici, vracíme do dubna roku 2014. S tím, že by se mělo znovu tedy hodnotit, že by se měly znovu hodnotit ty nabídky. My se k té druhé části, k těm výrokům 3, 4, 5 a 6, které právě definují ten návrat do toho dubna roku 2014, jsme se vyjádřili, podali jsme rozklad a navrhujeme, aby i tyto kroky Úřad na ochranu hospodářské soutěže potvrdil, protože se domníváme, že přesto, že jsme neměli zákonný, respektive, že komise neporušila zákon ničem konkrétním, tak způsob, kterým vyloučila některé uchazeče pro takzvaně mimořádně nízkou nabídkovou cenu, takže nebylo dostatečně podrobný na to, aby zadavatel dokázal tento krok obhájit. Vzhledem k tomu, že ta zakázka už dneska trvá více než 4,5 roku, tak je evidentní, že se k ní ještě několikrát vrátíme. Pro mě osobně otázku, jestli nějaké konečné rozhodnutí úřadu na ochranu hospodářské soutěže vůbec můžeme čekat do konce tohoto volebního období.